Myslíš, že ne? Jaká je správná odpověď, Jiří? No tak Helena Růžičková si nejenom zpívala, tak ona měla takový, že šla třeba po ulici, tak si opakovala roli a lidi říkali, že si povídá sama pro sebe. No a jednou, ona to říkala o sobě, takže to není jako pomluva, šla v Ostravě a jak šla po ulici, tak si zpívala. Kdybych byla jahodou, kdybych byla jahodou. Když zaspívala si po čtvrtý, kdybych byla jahodou, tak tam stál takhle nějaký ožralý havíř, na ní koukal a zaspívala, kdybych byla jahodou, povídá, kurně paní, to by bylo marmelády. Hey,